Pokud najdu creepera, video skončí. Jestliže jsem si s vesnicí myslel, že to video bude trvat díl, tak s creeperem reálně doufám, že tohle video bude mít díl jak 2 minuty. Takže klasicky si dáme náš save. Já reálně nechápu, jak je možný, že já se spavnu do tohle světa s tím, že jakmile uvidím ovci, končí video. První, co vidím, je ovce. Popojdu 10 bloků od spavnu a vzadu je vesnice. No tak samozřejmě já půjdu k té vesnici, půjdeme vomrknout villagery a... Hej, já doufám, že na mě nebuffne creeper hnedka v prvních, vole, pár vteřinách. Jako neměl by tady nikde co dělat, jo. Ahoj Fejgy, jak se máš? Máš se dobře? Zásadní věc, musím se vyhejbat všem jeskyním, nesmím... Já fakt nechci vidět creepera, hezky si tady v klidu. No tak ty jsi dobře vybavený, bráško. Nice. Proč nemám skin? No hoši, vy máte tady nádherný zásoby, já si to všechno samozřejmě vezmu. Tak, no a tamhle ta hora, jak jsem na ní poukazoval v minulém videu, mně se fakt strašně líbí tamhle to údolíčko, takže tam bych udělal nějaký baráček. A pokud možno, tak všechny tyhle ty videa z Minecraftu, který mě prostě napíšete, jo, by the way, pokud máte nápad na další video tohohle z toho typu, hej, feel free, dole do komentářů mi to můžete napsat. Prostě chtěl bych pokud možno všechny videa z Minecraftu dělat v jednom světě. Jo. Tyjo, tohle je nějaký nový barák, ten vidím prvně. Ne, nevycházej! Takže tohle to víceméně můžete brát jako takovou sérii, když to tak vezmu, jo. A hej, ale tahle vesnice je mega zajímavá. Mini villager! Co ty? Pikolíku. Hej, ale tahle ta lokace na spawn je fakt hrozně dobrá. Hrozně dobrá lokace, ty jo. Normálně mám hnedka chuť vzít tenhle ten save a nahra... To je dobrý nápad, kámo. Jelikož už konečně začínáme řešit ten Minecraft server do největších detailů, tak bych vzal normálně tenhle ten svět a natáčel to s váma na serveru. Nevím, co si o tom myslíte, je to dobrý nápad nebo to je hovadina? No musíme si natěžit nějaký dříví, protože sakra, hej, těžký začátky tohlensto. A já nevím, kde se zabydlet, jestli u téhle té hory, anebo u té vesnice. Jako, tady u té hory to vypadá fakt pěkně, ale zase kámo vesnice... Já nevím, podle mě oboje má svoje výhody a nevýhody. A tady máme normálně i tajgu, ne? Ty vole, to je úplně tohle je fakt tak dobrá spawn lokace. Vůbec nechápu, jak. Já asi půjdu do té vesnice, hele, protože, hej, ta hora je super. Já miluju, nevím, jestli jsem v tomhle tom sám, to mi schválně dejte vědět v komentářích, jak to máte vy, ale já prostě miluju stavět baráky v Minecraftu do struktur. Ať už to je prostě do země, anebo do skály, já prostě miluju stavět baráky do struktur. Ještě než ale začnu jakkoliv stavět barák, tak bych to tady stejně nějakým způsobem očíhnul. Čus kočičko, ahoj, ahoj. Ježíš, láva. Láva, to ne. No, dobře, tady už to není zas tak zajímavý, asi se vrátím do té vesnice. Ale tamhle vidím dýně, čapnu dýně a... Jdeme si udělat baráček. 14 dýní, to si myslím, že není vůbec špatný, budeme mít dost semínek z toho. Bachaláva, to ne, kamaráde, to vůbec. Kamo, reálně je tady skyblock. Co jsem to našel za svět? Vůbec nechápu. Sugarcany, nice. Hej, tady je fakt všechno. Je, zombík! Mimochodem, jak jste mohli vidět, tak včera vyšlo video tohohle formátu z Brawl Stars, což znamená, že pokud máte jakoukoliv věc, kterou si myslíte, že bych měl zkusit udělat mimo Minecraft, tak to stačí napsat vedle vašeho komentáře, v jaký hře to mám udělat, jo. Jo, reálně tahle série je o tom, co vy chcete, co si vy vyberete, jo, takže... Osud téhle série je ve vašich rukou. Posekáme trávu, ať tady můžeme stavět. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Si ještě rychle udělám lopatu, protože já to tady chci mít skultivovaný, tu cestičku hezky. Ne, začíná zapadat slunce. Creepři, držte se ode mě dál. Dobře, myslím si, že je na čase začít stavět baráček, protože sakra, stmívá se nám, neumím artikulovat. Docela rychle, takže... Jo, já nemám dřevo. Já nemůžu těžit, ale tam. Dilema. To nedělej, tyhle zvuky vůbec děsivý, to nedělej. Jako můžu se jít vyspat, jenže já se probudím a creepři budou úplně všude. Víš ty co? YOLO, já to jdu prostě vytěžit to dřevo.
Dobrý, nehraju na Peaceful, jenom jsem se to radši ujistil, kdyby náhodou. Tak to by bylo dost nemilý. Já nevím proč. Ty vole! Dělám cash, dělám cash, dělám věci, co jsou fresh. Radši běž, já mám všechno, co ty chceš. Beru víno, beru žut, ty seš nepodstatnej fůl. Nemáš žádný hodnoty a děláš jenom drahoty. Jsi jako Two-Face, bipolární idiot. Do roka, do dne, mám další milion. Zářím jak lampion, běžím jak šampion. Jednou velkej, jak souhvězdí Orion.